heat number two. And ladies and gentlemen, this is the start of a long journey. First event, heptathlon men, 60 meters. Dámy a pánové, určitě jste přišli i na sedmý boj mužů. Je připraven první rozběh. And he plays the tempo. Ve třetí dráze je připraven Belgičan Nils Pitovil. In lane number three, two times French champion. Ve čtvrté dráze startuje francouzský šampion Bastien.